Teplý bramborový salát je vynikající pochoutka. Perfektně se hodí snad ke všem druhům masa, třeba místo vařených brambor. Příprava teplého bramborového salátu s fazolkami zabere přibližně 30 až 35 minut, takže je to velká rychlovka. A vařím dneska 4 porce. A jako první zapněte vařič a přiveďte vodu k varu. Mezitím, než voda se vám začne vařit, tak nakrájete brambory. Samozřejmě vodu na brambory můžete lehce osolit. Co asi tak říct k bramborům? Na rozdíl od bramborového salátu, tedy myslím klasického, v tomto salátu se brambory loupou a potom se uvaří. V klasickém bramborovém salátu se vlastně brambory vaří ve slupce. Brambory se snažte nakrájet na stejně velké kousky. Větší brambory krájete na osminky a menší třeba na čtvrtiny. Prostě důležité je, aby všechny brambory byly stejně velké, protože v salátu to bude vidět. Dneska vařím vynikající bramborový salát s fazolkami. Ahoj, já jsem Kubíček a můžeme jít na to, tedy myslím na vaření. A než se nám brambory uvaří, tak si připravím fazolové lusky. Samozřejmě, že nejlepší jsou čerstvé lusky, ale smrženými lusky to je také dobré, jenom zavařené bych asi nepoužíval. A co udělám s lusky? Nechám je blanšírovat. To znamená, vodu přivedu k varu a do toho hodím lusky. Nechám je krátce povařit, řekněme tak asi 2 minuty. Blanšírováním se lusky vlastně rychle spaří. To znamená, že si zachovají svoji barvu, svoji chuť a svoje vitamíny. A po 2, po 3 minutách je rychle slejte. A ty 2, 3 minuty, ty vám bohatě stačí, abyste nakrájeli cibuli. Cibuli nakrájím na opravdu drobné kousky, proto ji jednou naříznu. A ještě ve zbylém čase si připravím pánev. Pánev moc nerozpalujte, řekněme tak na 6 až na 7. A na pánev naleju olivový olej a přidám malinko másla. A rychle zpátky k luskům, protože už je vařím docela dlouho. Takže rychle slejt a vidíte, lusky fazolové si zachovaly svoji krásnou zelenou barvu. Slité fazolové lusky přidám na pánev do rozpuštěného másla a zahřátého olivového oleje a lehce je orestuji. Lusky samozřejmě můžete míchat, anebo ještě lépe, lehce začněte trénovat obracečku. Ke konci dnešního vaření se vám bude hodit. Fazolové lusky ochutím troškou soli a troškou pepře a zase zamíchám, případně potrénuju obracečku. Ještě k fazolím, respektive k luskům, já jsem už koupil pokrájené fazolové lusky, ale pokud koupíte celé, dlouhé, tak je zkraťte, řekněme tak na 3-4 cm. Výborně, zatímco jsem se věnoval všemu možnému ostatnímu, tak se mě brambory už dovařily. Pro jistotu je zkontroluju ještě lehkým píchnutím nože. Brambory sleju a hnedka je bouchnu na pánev za fazolemi. Přidám nakrájenou cibuli a vrhnu se na hořčici. 1 lžička polotučné hořčice bude stačit. Ovšem důležité je do hořčice nalejt trochu vody a pořádně ji rozmíchat. A to dělám z toho důvodu, aby suroviny na pánvi se mě tou hořčicí hezky obalily. Vlastně oni se obalejí tím roztokem hořčice a vody a voda se vypaří. Tedy suroviny na pánvi budou obalené rovnoměrně, samozřejmě až po zamíchání. Samozřejmě jídlo dochutím pepřem a solí podle chuti. No a teďka se vám bude hodit ta obracečka, kterou jste během vaření určitě natrénovali. Protože teďka, když brambory a fazolky zamícháte, tak je tím mícháním brambory vlastně lehce rozblemcáte. Ta obracečka je taková šetrnější a účinnější. A salát ještě chviličku zahřívejte, řekněme tak na 5, na 6, aby se vám právě odpařila voda z hořčice a cibulka, kterou jste tam dali, tak se zahřála
a vlastně ztratila zlehka tu svoji přirozenou ostrost. Ale ne zase moc. A teďka se vrátím zase na začátek, kdy jsem říkal, že k teplému bramborovému salátu se vlastně hodí jakékoliv maso. A protože já vařím sobotní oběd, tak jsem zvolil kuřecí steak v té jeho snad nejjednodušší podobě. No a steak udělám z kuřecích prsou, ty mi prostě chutnají nejvíc. Z masa odstraním takové ty nehezké blány, žilky a tlusté maso a prso rozříznu na půlku. Ta tloušťka je poměrně důležitá, protože od toho se odvíjí doba restování na pánvi. Protože děláme tu nejjednodušší variantu, tak maso osolím a opepřím z obou stran. Vlastně steak nic jiného nepotřebuje. A bouchnu maso na pánev. Z každé strany restuji 3 minuty. Ke konci restování přidám lehce másla a steak v něm vlastně vyválím. No a ještě k bramborovému teplému salátu a steaku z kuřecího masa se perfektně hodí volské oko. Přátelé, je to prostě easy. Já mám nedělní oběd hotový a od manželky jsem dostal velkou pochvalu. Určitě mi dejte like, zapněte si odběr, pokud teda už neodebíráte, a do komentářů napište, jestli se vám video líbilo. Případně, pokud připravujete teplý bramborový salát jinak, tak se pochlubte, jak ho prostě připravujete. Samozřejmě, jestli budete vařit podle tohoto receptu, pak to taky napište do komentářů, jestli se vám jídlo povedlo a zda vám chutnalo. Já vám přeju dobrou chuť a někdy jindy zase uvaření, na které se dnes už hodně těším.